Tak vítejte na předposlední přednášce z diskrétní matematiky. Určitě poslední před Vánocem, a kdybych náhodou chtěl zapomenout vám popřát hezký svátky, tak to učím teď na začátek, jako hezký svátky vám přeju. Jako, máte hodně dárečků a dobrý známky z diskrétní matematiky. Posledně jsem říkal, že dokážeme větu. Jako počet stromů. Počet stromů na množině. Na množině 1, 2 až n je n na n minus 2. Je pozoruhodná věc, že teda je opravdu hádankou, že ta odpověď je tak jednoduchá. Že jo, ne? Že to je takzvaně uzavřená formule, že je tak jednoduše napsatelný. Že jo, ne? To je naprosto řídký jev jako prostě v celé matematice, že na věc, která je velice složitá, jako počet stromů na množině, na dané množině, to je prostě jenom, když to začne člověk kreslit, ti stromy můžou být divoký, že jo, prostě můžou mít různé tvary, že jo, jako, že pro tak složitou věc je tak jednoduchá odpověď. Ne? A v důsledku toho, také proto, že jakože slavný anglický matematik Kelly to nedokázal, ale tvrdil to, že to dokázal, tak od té doby si lidé lámou hlavu, jak to teda ten Kelly myslel, jestli na to není nějaký jednoduchý způsob, jak to nahlédnout. Ne? A to vyvolalo jako značnou aktivitu, která trvá až do dneška. Jako my jsme, když jsme kdysi napsali jako první verzi s Matouškem té knížky, to ještě byla takový skriptíčka, co jsme napsali, to už je před nějakými 15 lety, tak jsme tam měli jeden důkaz, a potom nebo dva důkazy, a potom jsme k tomu přidali další důkaz, a oni přibývali jako prostě ne důkazy, že jsme byli ignoranti, že jsme něco nevěděli, ne, oni přibývali nový důkazy jako během toho dobu a té doby, a vlastně nedávno jsme přidali jako důkaz jako do toho posledního řešení, jsme přidali možná už důkaz šestý, že jo, prostě, že, jako který, já nevím, kolik jich tam přesně je, jakože opravte, jestli máte tu stránku, kolik jich tam je, to poznáte podle obsahu nejlíp, jakože, jako kolik jich tam je, jako těch důkazů, jako já myslím, že jich tam pět nebo šest, jako. A jeden je hezčí než druhý, že jo, ne? A vlastně tohle to je taková matematika, jako řekněme triků, nebo matematika algoritmu, že prostě, že člověk jako, nebo názoru, že člověk jako přijde s nějakým nápadem, jak by se tohle to dalo udělat, že? A si ukážeme jeden, jeden důkaz, jako který je takový, řekněme, koncepčně nejjednodušší, jako, toto mám, nastíněme ještě jeden, jako prostě, který udělám rychle, jako, Když se tahle otázka vyskytne v nějaké té písemce, tak si můžete vybrat, který chcete z těch důkazů. Že jo? Jako to je jedno, který si vyber. Nějaký si vyberte, který máte rádi, že jo? A ten si prohlédněte a naučte se vlastně ten postup. Hlavně se naučte ten postup. Že jo? Ne? Jako my tu větu vlastně nedokážeme taky, ale ukážu postup, jakým způsobem se na to dá přijít. A ten důkaz je vlastně hned, vlastně myslím, že číslo 2 v těch skriptíčkách, a to je takzvaný preferův kód. Tak co vlastně počítáme, ne? Jako, a vlastně já to ani neudělám, že jo? Já udělám vlastně příklad, takový řekněme složitější příklad. Preferý kód pomocí příkladu.
A byl bych rád, kdybyste se právě naučili ten postup, že jo? Ten postup je důležitější vlastně, jako prostě než vlastně to ověření samotný, který je vlastně, řekněme, jako nudný, a to je ještě trošičku vysvětlím za chvilku. Tak co vlastně počítáme, ne? Tak má množinu 1, 2 až n, tak si ji nějakým způsobem nakresleme, že jo? Ty puntíky jsou nějak očíslovaný, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já mám nacvičený takovýhle očíslování, že jo? A si nějaký udělejte, to je jedno, jaký si uděláte. Ne? A na té množině sedí nějaký strom. Jo, ne? A ten, my víme, jak strom vypadá, že jo? A jsme si rozuměli, tak možná si nakreslíte stejný strom. Tohle je třeba strom, že ne? A co já udělám? To je strom T. To je jako strom. A já tomu stromu přiřadím nějaký číslo, který mu řeknu jako kód, jako měl bych říct preferiv kód, kód toho stromu T. A to bude posloupnost, ne množina, ale posloupnost čísel A1, A2 až AN-2. A ty čísla všechny budou to čísla přirozená, a jsou, řekněme, celá čísla a i jsou větší než 1, je menší než n. A jinak žádná podmínka pro to není. Ne. A já ukážu dvě věci. Ukážu, jak z tohohle stromu vyrobím ten kód, ne? A potom ukážu, jak z toho kódu zase vyrobím ten strom zpátky. Co neukážu, že různým stromům odpovídá různý kód, a že naopak jako prostě nějak jako z toho kódu jako poznám, no to už z toho vlastně jako podle vzájemné jednoznačnosti už plyne, ale že zase jako prostě různým kódům odpovídají různé stromy. Že? Ne? Takže to vlastně tyhle obě věci bych měl ukázat, ale ty vlastně plynou přímo z té konstrukce, kterou vám teďka ukážu. Tak jakým způsobem jako prostě ten strom, který je tady uvedený, jako který je na 9 vrcholech, máte ho všichni nakreslený, tak ukážu, jakým způsobem tomu přiřadím ten kód. Tak A1, musím tuhle tu posloupnost popsat, že? Tak co bude A1? Budu to dělat zleva doprava, ne? A1 bude... Já se podívám na ten strom a ten strom má nějaké koncové vrcholy. Že? 7, 4, 5, 8, 2. Já vemu ten nejmenší, jako ten každý bod má číslo, že? Já vemu ten koncový vrchol, který má nejmenší číslo, ten nejmenší koncový vrchol, řekněme, to je v daném čísle 2, ne? A já ji nenapíšu, ale já napíšu souseda. To je celý trik celého toho vytváření. Že? A1 je soused nejmenšího koncového vrcholu. Já říkám koncový vrchol, někdy se taky říká list, že jo, prostě to je kratší, že jo. To je... Takže si to soused nejmenšího vrcholu, jako, a co udělám, je to postup, že jo? A že z T odstraň nejmenší lis, nejmenší koncový vrchol. Nebo plus, že jo, plus z, jako to je... A1 bude soused nejmenšího vrcholu a z té umaž ten nejmenší koncový vrchol. Tak uděláme, to uděláme.
používejte houbiček ve svých sešítkách. Umažeme tu dvojku. A budeme dělat to tež. Že? A2 je soused nejmenšího vrcholu, nejmenšího koncového vrcholu. Toho nového stromu, že jo? Toho nového, nově definovaného stromu. To už víme, že když odstraním koncový vrchol, tak ze stromu vznikne strom, že jo? Takže soused toho nejmenšího koncového vrcholu, že jo? A potom, co udělám, plus z toho té odstraň z nově definovaného stromu, kterýmu taky říkáme té, že jo, odstraň nejmenší koncový vrchol. A tak dál, že jo. To je vidět, jako, že tahle pokračuju stejně. Já jsem to ani to A2 už jsem nemusel psát, že jo? Já jsem to A2 je to tež jako to A1, že jo, prostě. Takže jak to vypadá v našem případě? V našem případě to vypadá jak? Tady máme, jsem původně měl tady byl koncový vrchol 2, že jo? Tak já napíšu souseda, to A1 bude 1. To trošku povytáhnu. A1 bude 1, vytvořím nový strom, tím, že umažu ten nejmenší koncový vrchol. Teď se podívám, který je nejmenší koncový vrchol. Nejmenší koncový vrchol je 5, jeho soused je 1, napíšu 1. 4, děkuju. Na 4 jste mi zachránili, protože to by mi to tam nevyšlo. Že? 4 nejmenší koncový vrchol je 4, napíšu souseda, což je 6, a umažu tu 4. V nově vzniklém stromě je nejmenší koncový vrchol 5, napíšu souseda, což je 1, umažu 5. Si to třeba škrtejte postupně, že? V nově vzniklém vrcholu stromě je nejmenší koncový vrchol 6, napíšu zase souseda, což je 1. V nově vzniklém stromě jsou 2 koncové vrcholy 7, 8, nejmenší je 7, napíšu souseda, to je 3. V nově vzniklém stromu jsou 2 koncové vrcholy 3 a 8, nejmenší je 3, napíšu souseda, což je 1. Nově vzniklém stromu je nejmenší koncový vrchol 1, napíšu 9 a skončím. To je pravidlo. Udělám jich jenom N-2. To, co mi zbylo, je prostě hraná jako prostě ze 2. Takže bylo 9 vrcholů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dostal jsem nějaké číslo. Tam se opakuju, není vůbec vidět, že by tam byla v tom nějaká struktura. Že jo? To prostě vypadá, že to je jako náhodná posloupnost jako čísel 1 až 9. Taky, že jo. Že jo, v podstatě, co teďka chci ukázat, že z libovolné posloupnosti zase vyrobím zpátky ten strom. Takže ho smažu, ten strom. Smažu, jak jsem to dělal, že jo. Že to už víme. A z té posloupnosti se snažím zpátky vyrobit ten strom. Tak já tu posloupnost tadyhle přepíšu, abych ji měl trošku vejš. 1, 6, 1, 3, 1, 9, snad jsem to nesplet.
je to totéž, že jo? Tak to snad smažu. A já chci vyrobit ten strom. No tak já si ten strom bude na množině 1 až 9, tak já si tu množinu 1 až 9 nějak nakreslím. Tak já si ji nějakým způsobem nakreslím, třeba 1, 2, 3. Já neznám, jak ten strom vypadá, na to zapomněl, že jo? Prostě 3, 4, 5, 6, 7, 8, to jsem si dal, že on vypadá úplně jinak. Že? Takže 8, 9. Ne. To je 9 vrcholů a na nich budu hledat, jako chci z tohohle, ze znalosti tady posloupnosti, chci najít ten strom. A budu postovat v jistým smyslu opačně k těm pravidlům, který jsem dělal. Ne. Ne. Kde byla ta první hrana, kterou jsem umazal? Že? Ten strom byl hezký, že jo? Co jsem udělal? Já jsem našel nejmenší koncový vrchol a ten jsem spojil se sousedem. A toho souseda jsem si zapamatoval. Jaký číslo má ten nejmenší koncový vrchol? To se dá říct, jo? To se dá říct z té posloupnosti. To je to číslo, který se tam nevyskytuje. Že? To je to nejmenší číslo, který tam nebude, protože ten koncový vrchol byl okamžitě umazaný v tom prvním momentě. Že? Takže prostě ten koncový vrchol nejmenší už se nikdy nevyskytne. Že? Takže já vemu nejmenší číslo, který se tady nevyskytuje. To je dvojka. A ta je spojená s jedničkou. Takže vím, že tadyhle bude hrana. Jaký bude to další číslo, který byl? To další číslo bude který? No, to je to číslo, které je různý od té dvojky a potom různý od těch, který se vyskytlo za nima. Že jo? To je číslo, který se vyskytuje, je různý od těch čísel. Což je číslo? Jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Čtyřka, to je číslo 4. Který je spojený se 6. Mo nejmenší číslo, který je různý tahle, a postupu stejně, že jo, prostě stejně dál, že jo. 2, který je různý od 1, 3, 1, 2, 3, 4, to je 5 asi, spojená s 1. Nejmenší číslo, který je různý tahle, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 spojená s 1. Číslo tahle. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 spojený s 3, snad to dělám dobře. 7 spojený s 3, to je 7. No, to udělám tahle, že jo? 7 spojený 3. 1, 2, trojka chybí, trojka spojená s 1. 1 je spojená s 9. 1 spojená s 9. 1, to je. No a teďka tadyhle, co se stalo nakonec? Nakonec se stalo, že jsem vyberal všechny čísla, že jo, furt jsem umazával, to jsou ty, který jsem umazával, že jo, prostě na ty. Jsem umazával a na konci mi zbyla hrana. No tak který čísla zbyly? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zbylo 8, 9, jako, a ty jsou spojený hranou, že jo. To je pravidlo. Zbyly 2 čísla a ty jsou spojený hranou. To je celý. Ne? Prostě jsme přiřadili, že jo, a potomhle ukážete, že to je vzájemně jednoznačná korespondence. Že jo? Když jsme vyšli ze stromu, přiřadili jsme tomu jednoznačně nějaký číslo. Když jsme vyšli
z toho, tak když jsme vyšli z té posloupnosti, tak jsme tomu přiřadili jednoznačně nějaký tým. Třeba vezměme si třeba, když jsme měli ten, to číslo by bylo třeba 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, že jo? Každý číslo, každá posloupnost tomu může být, ne? Jak by ten strom vypadal, že jo? Typněte si, nepřemýšlejte, jak ten strom vypadá, když jsou to samé jedničky. Tady to někdo naznačuje. Byla taková hvězdička, že jo, prostě, že taková, vlastně tomu se říká, jako hvězda se tomu říká, že jo, to je star, že jo, anglici. Jako tady bude jednička a tady budou 2, 3, 4, 5, že jo, to je třeba. Když tam budou dvě čísla A a B, že jo, tak to může dopadnout, tak to zase se dá vlastně vyšetřit. Jako, že jo. Takže ten strom tímhle tím způsobem, teďka kolik, já nevím, kolik těch stromů je, ale já jsem pro každou posloupnost našel nějaký strom, že jo, a tvrdím, že jo, se dá z tohohle toho postupu ukázat, že ta souvislost je vzájemně jednoznačná. To znamená, že těch stromů je stejně, jako je těchto posloupností. A kolik je těchto posloupností? No to vím, že jo. To je to je posloupnosti, kde každý číslo je 1, 2 až n. A je to délky n minus 2, že? Což je n a n minus 2, že jo. To je posloupnost, to je n na n minus 2, že si chcete. Ne. Takže tím může člověk ukázat, že počet těch stromů je. To je obrovský číslo, že jo, to okouzluje, do dneška to okouzluje chemiky, že jo, oni chobici si myslí, že stromy těch, ty jsou jednoduchý, že jo, že jich málo, no ono jich zas tak úplně málo není, že jo, prostě ono jich jako buchtiček, že jo. Ještě vám nasnídím jeden postup, jakože, možná bych ani neměl, abych to stihnul, ale řeknu ještě jeden, ten je ten poslední, který je v podstatě nejpěknější z toho. Tady ukazuje, jak se to dá dělat jako pěkně. Většina těch postupů je založena na tom, že se počítá něco jiného. Tak jiný způsob, důkaz 2. A to jsou, v knížce se tomu říká povykosy. To je mnoho povyků pro nic. Povykos je postupná výstavba kořenových stromů. Ne. Postupné vytváření kořenových stromů. Ne. Podívejte se, já když mám strom, a jak už to v přírodě bývá, ten strom mívá kořen, že jo, ne? Prostě ten, to už jako má nějakého praotce. Jako třeba, když je to strom genealogický, že jo, nebo nějaký dědičný, strom dědičnosti, tak je to nějaký praotec Čech, ne? Tak je tady nějaký kařenáč, že jo, to je kořen. No, a jestliže ten strom má kořen, tak vlastně on má, tak se z něj stane, když ze začátku nebyl, jako, že byl jako abstraktní, jako strom, že to byl strom bez kružnic a byl souvislý. Když tam bude kořen, tak se do toho dostane ta dědičnost, že jo? Ne? Tam se dostane orientace. Člověk může mluvit o synech a tatínkách a dědečkách, že jo? Prostě to jako dostane se do toho, že vlastně člověk může tam nakreslit takový šipičky jako směrem k tomu centru. Že jo. Tomuhle se říká větvení.
větvení, buď to dovnitř, když se berou jako buď to, samozřejmě to můžete dělat čipičky, buď to k těm praotcům, anebo naopak jako k synům, že jo, takže tomu se říká větvení. Takže důležitá věc je, že to větvení má fantastickou vlastnost, že jo, která se využívá, která se hluboce může využívat právě jako prostě v informatice, protože to větvení má tu vlastnost, že z každého vrcholu toho větvení vychází právě jediná šipka. Z každého vrcholu vychází. Používám názoru, že jo, který je vám běžný, že jo, vychází právě jediná šipka, že jo. No, to není pravda, že jo. Pro každého vrcholu různého od toho kořene, že jo. Kořene. Z toho kořena nevychází nic, že jo. Toho nějak vchází. Ne? To větvení má vlastnost, v tom smyslu úžasnou vlastnost, že to, co vchází, vůbec není ohraničený, tam může vycházet libovolný počet vrcholů, třeba 50 nebo 100, že jo, prostě pro nějaký strom, ale z každého vrcholu vychází jenom jeden, že jo, to je vhodný jako prostě na nějaký výpočetní modely zcela evidentně, že jo. No tak já budu počítat, kolik je zakořeněných stromů, kolik je zakořeněných stromů na množině 1, 2 až n, s daným uspořádáním šipek, šo? S daným uspořádáním hran. Protože vím, že zakořeněný strom není nic jiného než větvení, takže se ptám, to je totéž, kolik je větvení. Větvení na množině 1, 2 až n. S daným uspořádáním místo hran tady napíšu šipek, že jo. A kolik je to v té první straně, v té první řádce? No vypadá, že jsem si s tom jenom udělal nepořádek, že jo, ne? Místo, abych poctivě spočítal, kolik je stromů, tak jsem si tam ještě přidal uspořádání vrcholů a ještě to chci zakořenit. Jako, ale ono to, když tohle to číslo je prostě nějaký, je n na n minus 2, nebo to je ten počet těch stromů, že jo, který v té knížce to máte označený jako kn, že jo. Tak kolik je ten odpověď na tu první řádku? Tak to je kn, tohle 100 rovná se kn. Každý strom se dá zakořenit kolika způsoby? N způsoby, jo? Takže to kn krát n. A každý strom má n minus 1 hran a ty se dá taky libovolně uspořádat, takže to je n minus 1 faktoriál. Takže tohle číslo by mělo být n na n minus 2 krát n minus 1 faktoriál. To by mělo být, přátelé. A teďka se koukejte, jak spočítám tu spodní řádku. Úplně jako kouzelně. Já budu to větvení, proto je to uspořádání,
těch rán, to znamená, že co já počítám, jako, že já počítám tohle větvení a teďka k tomu ještě uspořádání hran. Tuhle mému první, tuhle mému druhou, tuhle mému třetí, čtvrtou, že jo, pátou, šestou. Že jo. A když to náhodou prohodím, že napřed vemu tuhle a potom tuhle, tak to je jiný bovikost. To je prostě, jsem vzal jiný uspořádání těch hran. Jo. Takže kolik těch větvení já můžu takovýchhle, kolik já jich můžu zajít, no. Kolika způsoby já budu postupně vybírat ty šipky, že jo, toho větvení? Kolika způsoby můžu vybrat první šipku? Kolika způsoby můžu vybrat první šipku? No to je dvojice, že jo? Dvojice začátek a konec, že jo? Tak ten začátek, ten můžu vybrat n způsoby, a tu druhou, ten druhou, tu můžu vybrat n minus jedna způsoby, že? Nesmím vzít ten samej, to je šipka, to není smyčka, to není, to zakazuje se, že ty jsou v tom větvení jako šipky, jdou jenom mezi různýma vrcholama, tak tohle není, tak jako pro ten druhý vrchol, pro ten druhý vrchol musím vzít jako jiný vrchol, než ten, co jsem vzal na ten začátek, že? A těch je n minus jedna. Takže tolikhle je způsobu, a teď si představte, to je opravdu kouzlo, to je, tady mám, představte si, že tu první šipku jsem vybral. A teďka já si vemu libovolný vrchol, to je prostě tady těch jen vrcholů. Že? Já si vemu libovolný vrchol, jiný vrchol, nebo jeden z nich, ale tak napřed jsem si vzal ten mimo, a ptám se, z kolika vrcholů do něj může jít šipka? Ne? Tak když vemu tenhle, tak do něj může jít šipka odkaď, no ne z něj, že jo, tak to je o jeden míň, že jo, to je n minus jedna, ale taky nesmí tady odsaď, že jo. Protože z každého vrcholu vychází jenom jedna šipka, že jo, a tady už jedna šla, že jo, takže tam nesmí jít. No, takže jich tady, že jich n minus dva, že jo. Tady mám n, pro tenhle vrchol mám n minus dvě možnosti, jak třeba tuhlenstu, že jo, nebo tuhlenstu, že jo, kam jsem... Jak do něj mohla končit šipka, která s ním končila, že? Takže tenhle ten má n minus dva možnosti. Co pak tenhle ten? A to platí pro každý mimo, že jo, ne? A co pak tenhle ten, ne? No to tam zase nesmí jít z něho samýho, že jo? A tady už jedna šla, že jo? Takže těch možností je zase n minus dva, že jo? Ani ten, ani ten. Tak tadyhle ten vrchol je koncový, zase n minus dva možností, že? Co pak tenhle ten? Tenhle ten, zase tam nemůže být šipka, to je zakázaný, ale tady tam nemůže, tady sem už něco šlo, teďka už sem nesmí nic, že? Tadyhle mezi každýma dvěma vrcholama je jenom jedna šipka, takže je to zase n minus dva, tak je to vždycky. Takže ten druhá šipka se dá vybrat, n krát n minus 2. No a teďka se stavím do pozice, že vybírám tu třetí šipku. Ne? Teď bude to kouzlo teprve pěkně vidět. No tak je několik možností, jak to mohlo vypadat. Například, co jsem vybral, mohly být tyhle dvě šipky. Ne? A nebo to, co jsem vybral, mohly být třeba dvě šipky, které byly tahle vedle sebe, že? Prostě. Nebo dvě šipky, které končily v jednom vrcholu. Že? Na kolika způsoby můžu k těmhle přidat třetí šipku? Když vemu tady, tak to může být z libovolného vrcholu, že jo? Ale tady odsaď nesmím. Tady odsaď taky nesmím a tenhle ten taky nemůžu, že jo. Takže to je n minus tři možnosti. Že? No a snadno se přesvědčíte, že pro tyhle vrcholy, které jsou na tom, proti to taky platí. Ne? A co pak tadyhle v tom případě? Tak vám, jo? Vemu vrchol mezi, mimo. Kolik šipek nemůže, kolik je možností pro šipku, která v tomhle vrcholu končí? Ten vrchol se nesmí vzít, to je n minus jedna, ten se nesmí vzít a ten se nesmí vzít. Zase je to n minus tři.
Když se mnou přesvědčí těch možností, ta třetí šipka se dá vybrat n krát n minus 3. A tak dál, že jo? n minus 1 krát, a takže dostanete přesně tohle číslo. Že jo? Dostanete n na n minus 1 krát n minus 1 faktoriál. N minus 1 krát n minus 1 faktoriál. Což je tohle číslo. To je úplně skoro nejjednodušší důkaz, jako, že jo? Ale on něco potřebuje samozřejmě. On potřebuje tuhle korespondenci mezi větvením, že jo? Člověk si musí uvědomit jako pár věcí, že jo? Ale jako v podstatě je to jako velice přímočarej důkaz. Důkaz po Vikosovej. To je důkaz, který vymyslel jeden statistik v Berkeley před 6 lety. Prostě tvrté, nebo před 10 lety. Před 10 lety. Izomorfismus stromu. Už jsem vám říkal, že jo, izomorfismus je závažný problém, to je důležitý problém. Že jako člověk, když o tom, to je skoro tak, jak se říká, vím, o čem mluvím, ne? Člověk prostě mluví o nějakých jako grafech, že jo, nebo mluví o nějakých strukturách a neumí ani rozhodnout, jestli jsou dvě stejný nebo nejsou. To znamená, že on mluví o něčem, o čem neví, že jo, ne? Tak jako to je prostě problém, který člověka velice zajímá, že jo, zjistit, jestli dvě struktury, jestli dva nějaké objekty jsou izomorfní nebo nejsou. A v čase počítačů na to chce mít jako prostě nějaký rozhodovací způsob, že jo, jednoduše. Že jo. No právě, že to nejde, tak se právě úplně naopak se používá jako v nějakých kryptografických, jako prostě řekněme subrutinách se používá prostě třeba to, že prostě člověk neumí zjistit, jako jestli dva grafy jsou izomorfní nebo nejsou. Ale pro stromy to jde. A pro izomorfismu stromu se dá jako zjistit jako prostě rychle. A to si ukážeme. Tak izomorfismu stromu je snadná úloha. Tak mám dva grafy a představme si, že mám izomorfismus, G na G je izomorfismus. No co já vím potom? No ten izomorfismus zachovává všechno, že jo? To je vlastně jenom, jak název říká, nebo prostě to je prostě člověk z toho G dostane nějakou izomorfní, něco, co vypadá izomorfně, jako on to tak nemusí vypadat, že jo, on se to může být jinak překreslit, ale tam, kde byly hrany, jsou zase hrany. To znamená, co platí, že jo, že když je UV, je hrana E, tak z toho plyne právě tehdy, že jo, to je definice dokonce FU, FV je hrana z toho E s čárkou. A to má spoustu důsledků, že tohle platí například, že jo, že D, G vrcholu V rovná se D, G s čárkou vrcholu EV. Kde tohle to je stupeň, že jo, stupeň. Počet hran, které sousedí u nějakého vrcholu, je stejný, jako v tom grafu G u nějakého vrcholu, jako v grafu G s čárkou u toho jeho izomorfního obrazu. A také platí DG vzdálenost, že vzdálenost vrcholu UV se rovná vzdálenost grafu G s čárkou vrcholu FU FV.
Takže ten izomor, říkáme, že ten izomorfismus zachovává stupně. Izomorfismus zachovává stupně. Izomorfismus zachovává metriku nebo vzdálenost. Což se zkracuje, že jo, dohromady, že to je izometrické zobrazení. Ten izomorfismus grafu, že jo, je izometrické zobrazení těch příslušných prostorů, jako těch, které odpovídají tomu grafu. Tak to znamená, že jo, když se zachovává ta metrika, tak se bude jakoby zachovávat cokoliv se s tou metrikou dá definovat. Ne? To znamená, já můžu definovat, udělejme nějakou definici, definujme, jsou takový metrický pojmy teďka, co následují, dva metrické pojmy, napíšu do závorky metrické pojmy. Excentricita, nebo česky výstřednost, že jo, jestli chcete vrcholu V v G, v grafu G, já píšu spíš tahle, vrcholu V v grafu G, je maximální vzdálenost DGV od nějakého jiného vrcholu. Označí se to třeba X, excentricita vrcholu V a fu G. To je největší vzdálenost, kam se člověk může dostat. Bo někdy mám vrchol V a koukám, jaký je nejvzdálenější vrchol od něj. Tak si můžu myslet, jako, že, jo, že když z geometrického názoru, když mám takovouhle elipsu třeba, ne, no tak tadyhle to je někde střed, že jo, a tadyhle to je nějak na kraji, to má velkou výstřednost. Že jo, tenhle ten vrchol je daleko od nějaký, třeba od tohohle to je hodně daleko. Že jo, ne. Teďka definuju střed, že jo, střed, nebo centrum, myslím, že tomu říkáme ve skryté centrum grafu G, je množina vrcholu s nejmenší výstředností. Nebo excentricitou. Takže jsme definovali výstřednost, tu excentricitu, a teďka definujeme centrum. Příklad, jak to vypadá, že jo? Vezměme si příklad, třeba si takový špatný příklad v jistém smyslu, vezměme si pěticyklus. Jakou má výstřednost tenhle excentricitu, tenhle vrchol? Tohle to je V, jakou má výstřednost? Dva, že jo. Ne tři, dva, že jo. Ne, jako vzdálenost je jedna nebo dvě v tomhle tom, takže ta výstřednost je dvě a ona je všude dvě, takže to centrum je ten graf sám, že jo. Prostě, že jo. Takže to centrum je rovný tam. A to se stane často, že jo, že to centrum vlastně jakoby zahrnuje celý ten graf. Důležitá věc, že to u stromů tomu nedojde. Že jo. Věta. Centrum libovolného stromu. Nebo stromu T je nejvýše dvoubodové. A jestliže
A jestliže centrum rovná se dva vrcholy, třeba U a V, potom U a V tvoří hranu. Takže to centrum ve stromě je vždycky, ten strom má vždycky střed. Že jo? To nemusí být ten kořen, že jo? Ten má vždycky, střed. Že jo? A ten střed, který je malý, je nejvíc dvoubodový. A v případě, že je dvoubodový, tak ještě navíc to nejsou nějaký dva vrcholy, které je jeden tady a druhý v tramtáry, ale oni jsou u sebe. Že jo? Oni jsou spojený hranou. Ne? Důkaz? Tak ve stromě jsou věci jednoduché, ne? Třeba tady máte tu excentricitu dvojku, a je to vlastně trochu chyták, že to není tři, protože když vezmete tyhle ty dva vrcholy, tak ty mají vzdálenost dvě, ale přitom je tam ještě jedna cesta. Ale my máme charakteristiku, co jsou stromy. A stromy jsou jednoznačně souvislí. Mezi každými dvěma vrcholy existuje právě jediná cesta. Že jo, ne? Takže ta věc je jednoduchá, z toho bezprostředně plyne. Jestliže DT, to je strom T, DT UV rovná se excentricita toho vrcholu U, excentricita vrcholu U, takže jestliže ta vzdálenost U a V reprezentuje tu excentricitu toho vrcholu U, potom V je koncový vrchol. Vemu jeden vrchol V a koukám na nejdelší cestu, kterou z něj najdu. Že? No tak já vemu nějakou cestu, třeba cestu sem a vemu tuhle cestičku, třeba jsou ještě tady nějaký další vrcholy, takhle vemu tuhle cestičku. Ne? No a předpokládáme, že to není koncový vrchol, tak ten stupeň aspoň dvě, tak se dá ještě prodloužit ta cesta. Že? Jeden vrchol se spotřeboval a po druhý se dá potřebovat. Jako v obecným grafu tahle úvaha nefunguje, protože by tohle stalo, by nemusela být delší cesta, protože by tady ještě mohla být nějaká jiná zkratka. Ale tady ve případě stromu tohle je jediná cesta z V do tohohle toho vrchol je ta, která jde přes tenhle ten vrchol, to znamená, že já bych tu cestu prodloužil. Jinak lze vzdálenost prodloužit. My používáme tu unici dle jednoznačné souvislosti. Že? Tak jsem to poznamenal jednoznačné souvislosti. Tak jsem tu druhou podmínku v charakteristiku stromů, myslím, pojmenoval, že to bylo. No to znamená, že důkaz. Se mi sem vejde. Smažu tady ten příklad. Důkaz věty. Plyne indukcí, potom po té indukcí, že? Indukcí. Když už si tohle uvědomuju,
Protože já, když mám ze začátku, je to jasný, jestliže ten strom je jednobodový, tak centrum je on sám, že jo? Jestliže to je hrana, tak je centrum je zase ta hrana, že jo? A splňuje to ty podmínky. Můžu si z pilnosti už ještě udělat strom, který má tři vrcholy, ten je taky jednoznačně určený, co je jeho centrum, to bude potom tohle, ten prostřední vrchol, že jo? Takže ze začátku to určitě platí, ta věta. A v indukčním kroku z N do N plus 1, nech teda máme strom VE má N plus 1 vrcholu a předpokládejme, že to je aspoň 3. Pro jedničku a dvojku jsem to vyřešil. Má aspoň N plus 1 vrcholů. Uvažme strom T s čárkou, což je T minus všechny koncové vrcholy. To znamená, že z toho stromu, který byl krásně košatej, že jo, jsem udělal to, že jsem mu všechny lístečky barbarsky ořezal, že jo. A co mi zůstalo, že byl prostě tenhle ten strom, že jo. Takže všechny koncové vrcholy, ale co já vím podle téhle té věty, vím, že centrum té s čárkou rovná se centrum T, protože ty vrcholy, co tam zbyly, tak měly stejnou excentricitu, jako měly, že ty centrum T s čárkou je rovno centru T a tedy dle indukce. Tedy dle indukčního předpokladu. Když se ještě jednu malou věc musím uvědomit, je, že to centrum se nenabývá na koncovým vrcholu, že to nemůže být na koncovým vrcholu. No proto, proč? Protože ten koncový vrchol má nějakou excentricitu, ale ten jeho soused, ten má excentricitu menší, o jedničku. Že? Takže to centrum se skutečně musí nabít někde uprostředku, že? Jak název říká. Takže já vím, že ten centrum je jenom jednobodový. Nejvýše jednobodový nebo dvoubodový. Ne? A tohle ještě sem vejde jeden důsledek. Že předpokládejme, že T a T s čárkou, T1 a T2 jsou izomorfní stromy. Pozorování, jsou izomorfní stromy. Potom buď T1 i T2 mají jednobodové centrum, nebo oba mají dvoubodové centrum. Takže ten izomorfismus, jak já můžu postupovat? Čo? Já vemu strom, já chci zjistit, jestli dva stromy jsou izomorfní. Ne? Tak já najdu centrum, to můžu najít rychle, že? To můžu najít jako tímhle způsobem, jak jsem tady předved, že? To můžu uřezávat, jak tomu říkám, barbarským způsobem, to můžu uřezávat i koncový vrcholy. Že?
tím způsobem po enkrocích, jakože se musí samozřejmě implementovat, ale to je jednoduchý, prostě já prostě postupně uřezávám ty koncové vrcholy, až mi zůstane jeden vrchol nebo dva vrcholy. A to, co zůstane, je centrum. Takže já zjistím centrum, toho je T1 i toho T2. Když ty centrum mají různou velikost, tak nejsou izomorfní například. Jestliže mají stejnou velikost, tak jsou oba jednobodový nebo oba dvoubodový. No v tom případě něco musím udělat. Ještě jsem nerozhodnul, že jsou izomorfní, taky zdaleka nemusí být izomorfní. Že? Ne. Ale jsem na dobré cestě. Že? Ještě si dodržíš tu zjednodušení. Nechť. Další pozorování. Nechť. T1 a T2 jsou stromy s dvoubodovým centrem, dvouprvkovým centrem, prvkovým. Nějaký označme třeba U1 V1 a U2 V2. Víme, že to je hrana navíc. Že? Utvořme. Takže jak to vypadá, že jo? Mám ten strom, jsem si ho naschvál nakreslil jako bramboru, jako a v tom je centrum, a to centrum je U1, V1, to je strom T1, a to je ve prostředku, tahle, a je to hrana. Že jo? Tak utvořme nový graf, nebo nový graf, který bude stromem, tím, že sem přidáme jeden umělej vrchol. Že jo? Do prostředka. Takže utvořme z T1 graf, takže ten z T1 označím ho jako V1, E1, graf, který bude V1, graf, řekněme T1 s čárkou, který bude mít vrcholy V1 s čárkou a hrany E1 s čárkou. Předpisem. V1 s čárkou je V1 a přidám k tomu jeden nový vrchol, který můžeme označit třeba nějakým novým, třeba hvězdička U1, V1, no to jsem si dal, V1, přidám k tomu hvězdička U1, V1. A E1 s čárkou bude, že bude E1, nejdřív vyhodím tu hranu U1, V1, vyhodím jednobodovou množinu, což je dvoubodová množina U1, V1, že? Vyhodil jsem tuhle hranu U1, V1 a přidám k tomu dvě hrany, jak je nakresleno, přidám k tomu hrany U1, teď to přijde hvězdička U1, V1 a ještě jednu hranu hvězdička U1, V1 V1. To je jak složitě napsat něco, co je jednoduchý. Takže jsem přidal, prostě jsem tam přidal nový vrchol, ten jsem si označil jako prostě, já jsem si ho mohl označit U, že jo, ale zase ten U by mohl být nějaký ten jiný vrchol, tak jsem tam proto udělal nějakou nesmyslnou hvězdičku, že abych naznačil, že ten nový vrchol, že jo, ten není ve V1, že jo, V1, že jo. Je nový vrchol, že jo. Nový vrchol jsem přidal a přidal jsem tam ty dvě odpovídající hrany. A trošku nějaké indexování jsem musel, protože to udělám, totéž udělám totéž pro T2. Takže udělám to T2 s čárkou. No a platí
že T1 je izomorfní T2, právě když T1 s čárkou je izomorfní T2 s čárkou. A tyhle ty dva vrcholy mají dvoubodové centrum. A tyhle ty dva vrcholy mají jednobodové centrum. V tyhle ty dva stromy mají jednobodové centrum. Oba. Takže vlastně vlastně to, že ten strom má dvoubodové centrum, mi nedělá žádný problémy, protože já to převedu třeba takovýmhle jednoduchým způsobem, že tam přidám ten puntík na tu centrální hranu, to převedu na jednobodový centrum. Takže když se naučím rozpoznat, jestli dva stromy, které mají jednobodové centrum, jsou izomorfní, tak poznám, jako jestli dva stromy, i který mají třeba dvoubodový centrum, jsou izomorfní. A už vím, že ty, co mají jednobodový a dvoubodový, nikdy nejsou izomorfní. Takže postupuju jako postupně. Že? Jako někdo mi dá, ještě, zopakujeme si ještě jednou ten postup, někdo mi dá dva stromy. Ne? Já chci zjistit, jestli jsou izomorfní. Ne? Stromů je hodně, že jo? To nejde udělat jako prostě, že proberu všechny možnosti, že jo? Taky jako prostě to jsou dva vrcholy, jsou to dva stromy, každý, oba mají jako 150 vrcholů. Jak prostě zjistím, jestli jsou izomorfní nebo ne? Tak co udělám nejdřív? Zjistím, jaký mají centrum, že jo? Najdu centrum. To je naštěstí malá množina, to je jednobodová nebo dvoubodová množina ve obou. Zjistím, jaký mají centrum, ne? Když mají jeden má jednobodový, druhý dvoubodový, řeknu, že nejsou izomorfní a o nic se nestarám. Nechcou oba dvoubodový. Když budou oba dvoubodový, udělám tohlento a převedu to na nějaký jiný, na izomorfismus dvou jiných stromů, o jedničku větších, že? který mají jenom jedno centrum. Že? Když ti původní mají oba jenom po jednom centru, tak jsem spokojený. Že? Takže teďka ukážu, jakým způsobem poznám, že dva stromy, které mají jednobodové centrum, jsou izomorfní. No a to konečně vede na nějaký postup, že jo, který je vlastně jádrem toho izomorfismu. Tohle byly takové, jako řekněme, přípravné práce. A proto smažu tadyhle tu ošklivou definici. Izomorfismus. Izomorfismus zakořeněných stromů. Nebo stromů s jedním centrem. Což se obecně dá převést na izomorfismus stromů, který jsou zakořeněný, ale udělíme to jenom pro ty, který mají jednoduchý centrum. Že? Tak já mám jeden, já mám strom, který je nakreslíme si příklad. Třeba tenhle Tak jestli to kreslím dobře, ještě tam můžem přidat jeden třeba. Jestli to kreslím, nakreslete si ten samý příklad. Teďka tam nejsou právě jedničky, dvojky, že jo? Teďka nemáme strom na daný množině. Teďka hledáme, že jsou dva izomorfní. Že jo? Já vemu tenhle ten strom. Tenhle ten vrchol je centrum toho stromu. To centrum se dá hledat taky jednoduše, že jo? To zjistíte, jestliže hledáte jako nějakou nejdelší cestu, že jo? 1, 2, 3, 4, to jsou dvě nejdelší cesty, které tam člověk najde, že jo? Ta nejdelší cesta je 8, takže prostě ten vrchol musí být jako někde uprostředka, že jo? To je centrum, jestli jsem se nepřekouknul, tak to je centrum toho stromu. A já udělám tu věc, že zase přiřadím tomu stromu, přiřadím kód. Že?
to není náhoda, že jo, prostě já prostě převádím, jestliže chci prostě vyřešit nějakou, to je výpočetní úlohu, chci zjistit, jestli dva stromy jsou izomorfní, tak se to dělá tím způsobem, že se to převede na něco, co umím, že jo, převedu to na nějaký posloupnosti. Tak já tomuhle stromu, který je teda, který má jenom jedno centrum, nebo který je zakořeněný, přiřadím zase nějaký kód, že jo, což můžu napsat jako velký K od, jako předtím to bylo malý K, kód toho T. A ten kód budu postupně vytvářet. A budu ho vytvářet na tom obrázku. A ještě trošičku, no, dobře. Jakým způsobem budu, kód vytvářím postupně, počínaje od koncových vrcholů. Takže ty koncovým vrcholům těm přiřadím 0, 1. Neptejte se proč, že jo, to je pravidlo, že jo, to je prostě to je pro slepičí kvoč, že jo, to je. Koncovým vrcholům přiřadím 0, 1. A koukám se na to, je to zakořeněný, že jo, to je ten, je tam jedno centrum, že jo, centrum je jednobodový, to můžu považovat za kořen, že jo, takže to zase má takovou tu strukturu toho větvení, že jo, tak já se kouknu na vrcholy, takže některé vrcholy v tento momentě, některé vrcholy mají přiřazené číslo. Totiž 0, 1. Ne? Může se stát, že nějaký vrchol má tu vlastnost, že všichni jeho synové už jsou očíslovaný. Ne? Například tenhle vrchol. Ne? Tenhle vrchol. Žádný jiný, že jo? Třeba tenhle ne, že jo? Tenhle není očíslovaný, že jo? Tady ten taky není dobrý, protože tenhle není očíslovaný v tomhle momentě, že jo? Takže vrcholům, jejíž synové jsou všichni očíslovaný, přiřaďme nulu a opišme ty jako čísla těch synů, které už mají přiřazený ty čísla. Že? Takže v tomhle případě tenhle bod dostane nulu a 0, 1, 1. Tady ten dostane nulu, 0, 1, 1. Napíšu 0, 1 a potom napíšu potom napíšu kódy těch synů. A položím, opakuju to. Řeknu si tu samou otázku, jako prostě který body mají tu vlastnost, že jejich synové už mají všechny přiřazené nějaké číslo. Už jsou všechny očíslované. No to je třeba tenhle vrchol, že? Nebo tenhle ten vrchol. Ne? Tenhle ten vrchol má jedinýho syna a ten má číslo, že jo? Takže tadyhle dám, jako aby se mi to nepletlo, tak napíšu nulu, 1 a napíšu to číslo toho syna. Tadyhle ten, tam má taky všechny, tenhle bod má taky všechny syny v oči, má 3 syny a všichni mají číslo. Že? Takže napíšu nulu a 1 a napíšu tam syny. Ale jaký pořadí tam dám? No dám tam pořadí, nějaký se domluvím, to jsou nějaký čísla, můžu si myslet, že jsou to posloupnosti 0 jedniček, že? Oni jsou to posloupnosti 0 jedniček, tak já to třeba udělám v lexikografickém uspořádání. Nejdřív bude rozhodovat délka těch posloupností a když prostě napřed napíšu ty kratší a když budou stejný, tak to udělám lexikograficky, takže můžu to udělat třeba tahle 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1.
tadyhle ten bod má všechny syny očíslovaný, že jo. Napíšu, no, tadyhle semhle, napíšu nulu, jedničku a potom mezi tím napíšu všechny syny v lexikografickém uspořádání podle velikosti. Takže tam jsou tři nuly jedničky a potom tři nuly a tři jedničky. Je tenhle ten kód tohohle vrcholu. Tadyhle ten vrchol, ten má jenom jedinýho syna, který je očíslovaný, poznamenaný, má jedinýho poznamenanýho syna, a takže napíšu 0, jedničku a potom napíšu to, co opíšu kód toho syna. 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1. A může připadat zdlouhavý, že jo? Ale vlastně to je samozřejmě pro počítač velice jednoduchá práce, že jo? To je. Navíc, jaká je alternativa? Vyšetří všechny permutace, že jo? Takže prostě hledáme izomorfismus těch stromů, takže prostě tohle to není zase tak zatěžující. No a teďka máme, tady už máme všechno očíslovaný, jenom tenhle to centrum, ten kořen, ten má všechny syny očíslovaný, takže napíšeme nulu, jedničku a tam napíšeme pořadí těch synů lexikograficky. Takže tady bude nejdřív 0, 1, to je tadyhle ten. A teďka, který je menší, že jo? Tenhle nebo tamhle ten, že jo? Tak který je kratší, to je 3, 6, 9, 9, 12, 13, to má délku 13, to je 3, 6, 9, 12, tenhle ten je kratší, tak tam napíšeme nejdřív ten vpravo. 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1. Jedna, to je podobně, jako když člověk píše jako takový ten IBAN, že jo, prostě, to je podobný. Je to dobře? Není, že jo, že tam chybí jedna nula na začátek, že jo. Tam byly tři nuly na začátek, že jo, takže to byla nula. Tak, je to tahle teďka dobře? Tři nuly, jednička, ale ne, ježišmarja, teď jsem se na to, teď to dopadne teda. 0, 0, počkejte, tam jsou 0, 0, 1, 0, ne, ty tabily, to začíná, já jsem tam napsal jenom jedničku to, na začátek, to bylo tahle. Jo, tahle, když tady napřed byla ta 0, 1, tahle je. Je to teďka dobře? Nejdřív se napsal tenhle bod, 0, 1, potom se napsal tenhle ten a teďka napíšu tenhle ten číslo. Smažu tu jedničku, dám až dál a napíšu 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 3 nuly a 3 jedničky. A ještě jednu jedničku. To je taky jednička tohle. A to je taky jednička ta poslední. A tohle je ten kód. Ten kód. A tvrdím, to není tak dlouhý, že jo, to je v podstatě za každý číslo, za každý puntík jsem tam přidal nulu jedničku, takže tohle z toho má délku dvakrát počet vrcholů, že jo. Což je v pořádku, že jo. Kdyby to mělo 10krát počet vrcholů, tak je to jedno, že jo. To je málo. Ne. A teďka chci ten kód, ten vlastně ten strom, já chci zjistit, já tvrdím, že T je izomorfní T s čárkou, právě když je kód toho T, ne že je podobný, ale je úplně stejný jako kód toho T s čárkou. A to je založený na tom, že já z toho kódu zpátky ten strom poznám. A na to jsou v podstatě dva postupy, jak to může člověk udělat.
Tak prostě to smažu, zapamatujte si na ně, nebo si ho vyfoťte, že jo, a smažu a vlastně nemusíte fotit, on je nafilmovaný, že jo, takže se nás můžou říct, jestli to je opravdu on, a ukážeme, jak z toho kódu zpátky ten strom najdu. A na to jsou dva postupy, jeden v podstatě hezčí než druhý. Oba jsou takový trochu jako, řekněme, mnemotechnický nebo obrázkový. Místo nuly nakreslete šipku nahoru a místo jedničky nakreslete šipku dolů. Takže dostanete v obrázek nějaký takovejhle. Dobře, už jsem nasynchronizovaný. Jako 4 dolů. 3, no. Taky mohl zvolit jednodušší případ. Jak v mateřské školce, že dělá šipečky, nebo v první třídě, když děti jako se učí psát, tak mají udělat jednu řádku stromečků, že, nebo hruštiček, tak prostě jedna řádka šipeček. Jako, že. A já ty šipečky budu považovat jako návod na volné kreslení toho grafu. Ne? Já udělám puntík. A jak to začíná? Začíná to tím způsobem, že jdu nahoru a ještě jednou nahoru. To jsem tady, hele. A šipky dolů půjdu v protisměru po tom, co už jsem nakreslil. Takže jdeš jedna šipka dolů. To jsem tady, hele. 3 šipky nahoru. A vždycky nahoru jdu do nových vrcholů. Že jo? To je jedna šipka, druhá šipka, třetí šipka. Jsem tady, hele. 1 šipka dolů. 1 tyčka, 2 tyčka, 3 tyčka, potom kůl. 4 napříč jako příčka, hned tu máme plotu půl. 1 šipka dolů. 2 šipky nahoru. 4 šipky dolů. 2 šipky nahoru. 1 šipka dolů. 1 šipka nahoru. 1 šipka dolů. 1 šipka nahoru. No to už bude spíš dolů, že jo? Tak, 1 šipka nahoru, 1 šipka dolů. Takových drobností, jestli to je nahoru nebo dolů, si člověk nevšímá, že jo? Jako 1 šipka, bude to 3 šipky nahoru. 1, 2, 3. 3 šipky, to jsme tady. A 4 šipky dolů. 1, 2, 3, 4. Ne? To nám zrovna nevyšlo. 5 jich je vlastně, 5. 1 tady. Tak. Těch bylo, že ta poslední byla, jsem řekl 4, ale bylo jich 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tu poslední šipku smažete. To je pravidlo. Že? Smažete poslední tu dvojitou šipku, kde jste skončili. A měl by to být ten samý strom. Trošku jinak nakreslený. Že? Čím se odlišoval ten strom od toho původního nakreslení, jestli si to dobře pamatuju, tak tadyhle ta část, ta byla nejvíc vpravo, že jo.
došlo k prohození, což bylo způsobené tím pravidlem, že jsem, jak jsem kreslil, že jsem, když jsem psal pořadí těch synů, tak jsem napsal lexikografický pořadí. Ne? A vzal tudíž jsem některý ty syny preferoval, jako to znamená, tenhle ten byl krátkej, tak ten byl v první pořadí. No. A věta, která platí, že jo, která plyne víceméně přímo z toho postupu, je věta, že prostě, že tohle to pozná izomorfismus. Je jiný způsob, jak na to přijít, tady je svým způsobem takovej matematicky elegantnější, mám to smažu teďka. To je vlastně dobře, že se tohle filmuje, že jo? Protože se můžeme přesvědčit, jestli ten graf, jestli ten strom je opravdu ten, co jsem smazal. Jakože, ten, nebo jsem. Takže já mám tu posloupnost jako 0 jedniček a já prostě místo 0 udělám takovouhle závorku a místo jedničky udělám takovou závorku. Udělám takovej abstraktní, uzávorkovaný systém, že jo. Pět jejich. Jo, 1, 2, 3, 4, 5. Systém závorek, ne. Ono z toho, jak je to vytvářený, tak plyne, že to je opravdu takový algebraický výraz, jako, že ty závorky jsou dobře udělané a já je prostě nějak začnu párovat, jako kdyby to byl nějaký výraz. Že, no, tak jako spáruju tyhle, že, spáruju tyhle, jako zevnitřku. Že, jako by to bylo nějaké spočítání nějakého výrazu. Zváruju ty závorky, které si odpovídají. Že, to je, ještě tohle jsem zapomněl. A vidíte to. A když tohle udělám, když spáruju a teďka si myslím, že jsou to jako množiny, tak vidíte, že už na vás ten strom na vás kouká, ne? Že jo. To jsou jako ty, tadyhle to jsou jako puntíky, že jo, to vlastně by vrcholy byly ty množiny a dvě jsou jedna je otcem nebo je prostě předkem nějaký jiný, jestliže jsou v inkluzi. Že jo. To je vlastně graf toho grafu, tady mám jednu množinu, že jo, množinu M1, tady mám množinu M2, M3, N2, M3, M4, M5, no a ta M1, nebo potom tam mám M2, M3, M4, M4, potom mám M5. No a jak to vypadá? To je M1, M2, M3, M4, M2, M3 a M4, nebo tahle. M4 je obsažená v M5 a M2, M3 a M5 tvoří dohromady jednu množinu, že jo, to je tadyhle ta veliká, že jo, a tak dál, že jo. Jakože tohle to je takovej, když se mu říká Venův diagram, že jo, toho stromu. Že jo. Každá z těch brambor, že jo, každá z těch brambůrek nebo každá z těch množin bude vrchol. Že jo. A dvě budou spojený, jestliže jedna bude obsahovat druhou a mezi něma žádná třetí nebude. Že jo. To je pravidlo. Že jo. Tak možná to kreslení je takový lepší. No. Tak tím jsme ukázali, že prostě, že když mám dva stromy,
No, jsme udělali návod, to je algoritmus tohle, to je návod, jako možná, že to budete mít v nějaký přednášce nebo v nějakém cvičení, to budete mít, jako abyste to napsali jako nějakým formálnějším způsobem, že? Tak jsme ukázali, že když mám dva stromy, takže rychle poznám, to je rychlej postup, že jo, to bylo rychlej postupy, jako prostě, představte si, jako, že člověk tohle to neumí, tak to začne různě převracet, že jo, prostě zkoumat, jako, že jo, to je opravdu obtížná otázka, izomorfismus, to je, jsem říkal, to se používá jako prostě jako kód k zámku nebo prostě k nějaké kryptografii, prostě se používá jako prostě nějakým způsobem. Vlastně to člověk zná z nějakých populárních filmů, že jo, prostě, že člověk má jako na nějakým sejfu jako nastavit jako prostě nějaký věci jako takovým způsobem víceméně jednoznačným, že jo. Ne? No tak to je přesně ono, že jo? To je prostě těžký zjistit si dva grafy, a nikdo na to nezná odpověď, že jo, obecně. Jestli dva grafy, které mají, já nevím, 150 vrcholů, jestli jsou izomorfní nebo ne, to je, na to není známý postup, že jo, jako, že jo. Ne. Člověk může svobodně tvrdit, že ano, a člověk svobodně může tvrdit ne. Svobodně nemůže tvrdit, to je takový zajímavý, to ještě řeknu. Svobodně nemůže člověk tvrdit svobodně, že ano, že jo. Protože na to je jednoduchý postup. To mu říká, no tak mi to ukáž. A to když má 150 vrcholů, tak co se dá udělat, že jo? To mu říká, no tak tenhle vrchol bude tenhle, najdu to vzájemně jednoznačné zobrazení. Ne. Ale dokázat, že to nejde, že nejsou izomorfní, to je daleko těžší. To člověk nemůže říct, no jo, ale tak já když si to překreslím, tak to vypadá jinak, ne? No jo, ale to není žádný důkaz, ne? To jak říkám, no když jsi blbej, nakresli si to jinak, že jo? O tom to teprve vidí, že jo? Ne? To není žádný, to je velký rozdíl, je rozdíl mezi tím, dokázat tu pozitivní stránku, která se dá uhádnout do té negativní stránky, že jo? No tak tím jsme si udělali izomorfismus. Ještě máme 5 minut, ne? Jako. Nebo 4 minuty. 3 minuty. Tak udělám, co si řekneme jako příště, že jo? Těmo čím začneme. Na příště si uděláme takzvaný problém minimální kostry. To je mi vyvolaný tím, že prostě strom je něco takového jako míra věcí, že jo? Míra přiblížení. Já některé úlohy můžu, ten graf může být složitý, že jo? Já ho můžu... Je můžu vyřešit tím způsobem, že se soustředím jenom na to podstatného, což může být nějaký strom. Ne. A co je to kostra? Kostra grafu G, BE, je strom tvaru V S čárkou, kde S čárkou je částí E. Tady jsem se nepřepsal. Tady není čárka. Jo? Tady je to V. Celý V. Kostra toho grafu je strom, který obsahuje všechny vrcholy, ale neobsahuje kružnici. Jak takovou kostru najít? Já tu kostru můžu považovat, jako tak se to vlastně opravdu dělá, že? Já tu kostru můžu považovat za přiblížení toho grafu G. Zvláště tehdy, jestliže mám nějakou, řekněme, váhovou funkci na těch hranách, to je váha hran, tak ten problém té minimální kostry je, najděte kostru grafu G, tak, že kostru, řekněme, VS čárkou, jako předtím, VS čárkou grafu G, takže součet
těch vah, které se vyskytuje, vah hran, které se vyskytují na té hraně E, je minimální, nabývá minimální hodnoty. To je jen úplně nová úloha, takovou jsme ještě neměli, proto ji zařazujeme do přednášky, abyste viděli prostě různý tvary úloh. To je úloha, která neříká, jestli něco existuje, něco jako prostě něco konkrétního najde. Ta říká, že chce najít jako prostě nějakou kostru, takže nějaký výraz, nějaký funkcionál, nějaký výraz nabývá pro tu kostru minimální hodnoty. A to je spousta aplikací, že jo, až do dneška, že jo, prostě třeba nějakých takových problémech, jako nějaký jako navrhování jako leteckých linek, to se při něch se to jako docela vyskytuje, je to docela slavná kapitola jako prostě jako československé nebo české matematiky, jako což máte ve skriptičkách vysvětlený. Příště si ukážeme algoritmus, který se jmenuje hladový algoritmus pro tuhle tu úlohu. To je úloha, která se dá vyřešit. Všimněte si, že se nedá vyřešit jako hrubou silou. Ne, protože když ten graf bude úplný, když ten graf bude mít všechny hrany, kolik těch koster je? Těch koster je n na n minus druhou, že jo? Takže se nedá vyšetřit všechny, že jo? Dobře. Příště si ukážeme. Mějte se hezky.